Česká reprezentace do 19 let odcestovala na prestižní turnaj World Junior A Challenge v Kanadě. Tým jako hlavní trenér povede Miroslav Přeroz, který zaskočí za Davida Bruka. Ten si totiž bude plnit klubové povinnosti v Litoměřicích. Turnaj v Kanadě se koná mimo oficiální reprezentační termíny. Tohle je poměrně specifický turnaj, který Hockey Kanada dává vždycky do takových destinací, kde to hokej moc není, a i letos je to poměrně exotická část Kanady, severně od Calgary, takže určitě tam budeme mít možnost pouze hrát hokej, nic jiného, a těšíme se na nové poznatky. World Junior A Challenge hostí Dawson Creek v Britské Kolumbii. Jeden duel se hraje ve Fort St. John. Ještě předtím čeká 19 v Kanadě přípravný zápas. Český tým si tedy užije kromě zápasu i cestování a náročné přesuny. Plně přesně to nevím, je to hodně přes 20 hodin, je tam hodně přestupů. Letíme do destinace, kde ne každý den létá letadlo, takže bude to velmi zajímavé. Je pravda, že občas je to moc, ale jako letadlo mi nevadí, speciálně letadlo mám rád, ale když se cestuje třeba autobusem na ty dlouhé cesty, tak to nemám rád vůbec, ale tím letadlem mi to nevadí a docela se na to těším. S klukama jsme si vzali karty, máme nějaký filmy, takže doufám, že bude sranda v letadle a těším se na to. Tak v Kanadě vlastně už jsem byl dvakrát, jednou na Hankovi a jednou na těch vásečkách, byl jsem Creeku vlastně, a já musím říct, že ten jetlag je znát pro mě, ale těším se na ten turnaj a doufám, že odvedeme dobrou práci a bude nějaký slušný výsledek. V zámoří by se k týmu měli připojit krajanci Ondřej Pšenička nebo Marcel Barinka. Ty mají svoji osu cestování, pochází z různých částí, většinou z Ameriky, takže věříme, že tam sejdeme na letišti během jediného dne. Trenéři Miroslav Přerost a Rostislav Vlach museli před odletem řešit několik omluvenek. K týmu se tak na poslední chvíli připojil třeba i Adam Klapka. Nic jsem toho nemyslel moc, jenom jsem prostě dostal telefon ve 4 hodiny asi, že poletím z 19, tak jsem byl rád, tak jsem zavolal panu trenérovi, zbyl si věci a hodil jsem domů, no a dneska ráno jsem přijel na letiště. Drtivou převahu v kádru má ročník 2001, tedy hráči, kteří o mistrovství světa 20 budou bojovat za rok, ale šance na letošní světový šampionát, který se hraje v České republice, také existuje. Úplně se nepředpokládá, že by z tohohle mužstva se někdo zúčastnil mistrovství světa, ale určitá možnost tady je v případě potřeby, že by se někdo ještě k 20 připojil, ale celkově ten turnaj slouží jako příprava pro budoucí 20, takže je to složený z hráčů ročníku, převážně z ročníku 2001, a jde o to, aby tyhle ti hráči, kteří se dostanou do své kategorie pro mistrovství světa příští rok, aby získávali zkušenosti už nyní. Mezi hlavní tahouny 19 by měli patřit právě Adam Najmán a Jakub Rychlovský z Benátek nad Jizerou nebo Šimon Jelínek z Kladna. Ten před odletem odehrál za Kladno extraligový zápas na ledě Komety. No tak moc jsem se nevyspal, je pravda, že jsem přijel do Rokyce asi v 12 a mám ještě mokrý věci v pádu, takže to není úplně sranda, ale doufám, že se aspoň vyspím v letadle. Je skvělý to, že vlastně tam mluvili jeden týden před tím turnajem a zatrénili jsme to mnohem příštěji a teďka jsme hráli. Teďka jsme hráli dva zápasy v Teplicích, tam jsou nahrané rozměry a doufám, že se na to zvykneme rychle a zvládneme. Na turnaj startuje 5 celků, kromě Čechů ještě Američané, ruská reprezentace do 18 let a 2 výběry postaví Kanada. V základní skupině se utká každý s každým, 4 nejlepší postoupí do semifinále. Naši turnaj zahájí 8. prosince proti Rusku. Tak já osobně s tím s Amerikou a s Kanadou budu mít první zkušenosti, takže moc nevím, ale doufám, že to bude svižný hokej, bude to mají hřiště, takže to bude se ze všeho střílet, no a jak se s tím budeme snažit popasovat a vyhrát slušný zápas. Určitě se na to těším, protože jsem zvyklý na ten kladenský led, protože, jak jste říkal, máme nejmenší kluziště a myslím si, že to bude výhoda i pro nás kluky, co jsme z Kladna, takže já si myslím, že super, a mě osobně to užší kluziště vyhovuje víc, protože z rohu je to blíž k té bráně a těším se hlavně na ty soupeře, protože jsou to kvalitní soupeře a bude o co hrát, těším se na to. Na milé hřišti, těžké utkání, v rychlém sledu, v podstatě každý den bude utkání, takže to bude náročný po stránce fyzické i psychické pro ty hráče. Ale ta kvalita už se projevila loni, takže věříme, že ten turnaj bude kvalitní letos.